Dobrý den, přátelé. Je tady další finalistka Adéla Liachová. Já se musím zeptat, jaké to je, ty pocity, že jste tady součástí Miss České republiky. Co to pro vás znamená? Ty pocity jsou opravdu nepopsatelné. Je to obrovská čest, zodpovědnost a hlavně zároveň radost samozřejmě. Takže mám obrovskou radost z postupu a budu dělat maximum pro to, aby jsem to dotáhla co nejdál. A když jste teď postoupila, je to určitě nějaký druh úspěchu. A co váš největší životní úspěch z vašeho pohledu? Co jste dokázala a proč je to pro vás to největší? To je krásná otázka. Já si troufám říct, že to jsou loňské úspěšné státnice, které mě dovedly k bakalářskému titulu na právnické fakultě v Plzni, takže to asi považuji díky té vytrvalosti a odhodlání, které jsem tomu věnovala, jako ten jeden z největších úspěchů. Máme tady budoucí právničku, tak teď abych trošku zvážil ty otázky, aby to nebylo použito proti mně. A zeptám se dál, proč byste měla vyhrát Miss České republiky zrovna vy? Myslím si, že disponuji vlastnostmi, které jsou podstatné pro ten titul, protože to není jen o tom zevnějšku, ale primárně i o tom vnitřku, jak se ten člověk chová, jakým způsobem motivuje a jak chce vést ty ostatní lidi. Takže to si myslím, že je jedna z mých vlastností, že se snažím napomáhat ostatním a tak. Výborně, ještě se musím zeptat na charitu, která je nedílnou součástí Miss České republiky. Jaký charitativní projekt podporujete? To je na tom právě to krásné, že to je součástí této soutěže, protože je to zároveň i velká část, co mě na tom fascinuje. Já se samozřejmě hodlám angažovat dál v projektu Počítače dětem a zároveň i díky tomuto projektu jsem získala kontakt na dětský dům Charloty Masarykové, se kterým ráda budu spolupracovat i nadále a už jsme na tom s paní ředitelkou domluvení, takže se na to moc těším. Děkuji za skvělý rozhovor, držím palce, ať se všechno povede. Moc krát děkuji vám.